Jihočeský fotbal vyrazil s kamerou na okresní derby mezi Malší Roudné a FK Olešník, což byl zároveň magnet druhého kola krajského přeboru. Pro hosty, kteří poslední tři sezóny byli nejhůře druzí, skončilo za úmorného vedra vysokou porážkou. Roudenský nováček se musel obejít bez čtveřice hráčů, které zkosila nemoc. Hostující obrana byla v jednom ohni. V první části utkání Malše favorita k ničemu nepustila. Úvodním gólem již v 8. minutě oslavil narození dcerky Martin Vlk. Pak se parádně trefil z trestného kopu i Lukáš Wohlgemuth, syn dynamácké legendy. Po půl hodině hry si vzal slovo Viktor Kadlec a dvěma góly v rozmezí dvou minut navýšil skóre na 4-0. Olešník bez internacionála Lafaty sice v nástupu do druhé půle snížil Martinem Miklíkem, ale Malšané měli další šance. V 76. minutě unikl po křídle Šrámek, přihrál Viktoru Kadlecovi a ten zkompletoval hetrik. 5-1. Derby na Doprasta v stadionu se líbilo. Tleskalo mu na 300 diváků. Jsme rádi, že jsme první domácí duel zvládli, jo, i když jsme měli velký pocit, že jsme měli v týdnu ze sestavu, protože jsme měli nějaký hráči zraněný, nějaký nemocný a čekal nás silný Olešník. Minulý týden vyhrál 2-1, loňskou sezónu byl druhý, takže jako jsme byli rádi, že jsme to utkání zvládli. Hlavně chtěl hráčům poděkovat za první poločas, kdy jsme dali 4 góly, mohli jsme přidat ještě možná 1-2 góly navíc. Druhý poločas už byl z naší strany takový spíš taktický a Hosté snížili na 4-1, ale my jsme nakonec dali ještě 5. góla a myslím, že jsme zcela zasloužili vyhráli. Jo. Takže velká spokojenost a musím pochválit Olešník, že kvalitní mančavce chtěl hrát fotbal, no, takže utkání si myslím, bylo jako hlavě ve velkým vedru docela náročný pro oba dva mančavty. Jo, tak těžko se to hodnotí, když dostanete důra venku, samozřejmě. Jsme si ten zápas prodali sami, protože jsme k tomu přistoupili od začátku trošku bohorově, nepřipravený, neměli jsme žádný odražený balón, nebyl tam pohyb, nebyla tam nabídka. A oni, dá se říct, jakoby první gol po nějakým dlouhém autu, nezachytili jsme to, pak tam vymíchá tři, jeden dává do prázdný, druhý přímák, který si myslím, že se asi dal chytat, třetí špatná rozehrávka, no a 3-0 už těžko se to jakoby otáčí.